jako drcavého kolébavého pohybu těch velbloudů. Prostě mu z toho bylo blbě, no. Na blití, na zvracení. Prostě byl ten Fareon moc starý na to, prostě už se mu nechtěl. Že už moc starý, tak ten Fareon byl starý už, tak se mu nechtělo líst, šplhat na ty velbloudy a z toho pohybu toho velblouda, z toho kodrcavého, kolebavého pohybu toho velblouda se mu dělalo špatně. No. Liramion 18.5.848. Liramion 18.5.848. Today I informed the Pharaoh. I informed Pharaoh that my work is complete and he can arrange to have the device collected. The great advisor was very surprised when he saw my invention, a small blue disc which when you put it on the floor expands to several yards in diameter and hovers a few inches above the ground. After a short test flight, the Pharaoh's advisor was convinced by the flying disc and generously rewarded me on behalf of the Pharaoh. Then he left to take the flying disc to his master in the great desert to the southeast. Takže Liramion 18.5.848. Dnes já informoval toho faraona, že moje práce je dokončená, zkompletovaná, dokončená, hotová. Complete. Hotový, dokončený, kompletní, úplný. Takže moje práce je hotová, dokončená. Dnes jsem informoval toho faraona, že moje práce je hotová, dokončená. A že on může zařídit, může zaranžovat. Může zaranžovat mytí toho zařízení vyzvednutého. Arrange. Zařídit, domluvit, sjednat. On může zaranžovat, zařídit, zajistit. Aby měl to zařízení sebrané, vyzvednuté. Takže dnes jsem informoval toho faraona, že moje práce je hotová, dokončená. A on může zaranžovat, zařídit, zajistit mytí toho zařízení sebraného, vyzvednutého. Vyzvednout. Jakože se může někoho poslat, aby to někdo vyzvednul, to zařízení u mě. Tady u toho Jonathana, no. On byl velmi překvapený, když on viděl můj vynález. Takže dnes jsem informoval toho faraona, že moje práce je hotová, dokončená. A on může zaranžovat, zajistit, zařídit mytí toho zařízení vyzvednutým. Mít to zařízení vyzvednutým. Může si zařídit, aby to šlo, může si zařídit, zaranžovat, aby to sem přišlo pro něj vyzvednout, to zařízení. Ten velký rádce, the great advisor, ten velký rádce byl velmi překvapený. Když on uviděl můj vynález, malý modrý disk, kotouč, disk, kotouč. Prostě malý modrý disk, který
když ty ho dáš na tu podlahu, na tu zem, se roztáhne několik jardů v diametru a vznáší se pár několik málo palců nad tou zemí. Diametr. Průměr. Průměr čeho, kružnice a podobně. Že ten velký rádce byl velmi překvapený, když on uviděl můj vynález, malý modrý disk, který, když ty ho dáš na tu zem, na tu podlahu, na tu zem, se roztáhne několik jardů v průměru. Jeden jard je asi 90 cm. Takže několik metrů v průměru, několik jardů. Jeden jard je 91,4 cm. Takže když ty že malý modrý disk, který, když ty ho dáš na tu zem, se roztáhne do několika jardů v průměru a vznáší se několik málo palců na tu zemi. Jeden palec je asi 2,54 cm. Po krátkém testovacím letu ten faraonův rádce byl přesvědčený tím letajícím diskem a štědře mě odměnil jménem svého faraona. Byl jako přesvědčený, convince, přesvědčit, behal. Jménem, za jako zástupce jeho jménem, takže a štědře mě odměnil jménem toho faraona. Že byl tím přesvědčený tím diskem, že to jako na něj zapůsobilo, že to bude dobrý, že to bude fungovat. Byl prostě spokojený, no. Pak on odešel, aby vzal ten létající disk, aby vzal ten létající disk svému pánu v té velké poušti na jeho východ. Takže odnes ten disk tomu faraonovi do velké pouště na jeho východ. Nespletli se tam, sakra. Na jeho východ. Na jeho východ tady píšou Tomb of Pharaoh. Hrobka faraona. Takže poušť na jeho východ je tady ta. Tady ta poušť na jeho východě. Tady to žluto hnědý, to bude ta poušť. Že jsem tady má tu chatu, ten Jonathan, tu vilu, že sever, jih, východ, západ, píšu jeho východ, takže jih, východ, takže no to odpovídá někde tady. Do téhle mapy, kde to je přesně popsaný. Někde za těma horama asi, nevím, co to tam je. Tady jsou nějaký hory, no. U té pouště. Je to tam vidět. A tady dole za tou pouští dál na jich je tady ten Bolgarberge. Jaký to Bolgarovo
horské pásmo, byl ten Bolgarův hřeben, horský hřeben tady. Tak tam je nějaká ta věž asi těch černých čarodějů, kde se učil ten Tar, neboli Tarbos. Později se z něj stal ten Tarbos, z toho Tara. Tak prostě ta pouště tady. Ještě mám tady deník. Tak tady se napíšu. Stará... V té mapě to mají napsaný. Old Villa, stará vila. Takže se ji napíšu. Stará vila na severovýchod. Na severovýchod od Twin Lakeu. Severovýchodně na severovýchod, severovýchod na severovýchod, severovýchodně od Twin Lakeu. Stará byla na severovýchod od Twin Lakeu. Prostě severovýchodně od Twin Lakeu, tak. Tady si píšu. Jo. Jonathanův deník, dvojtečka. Je tady ono samo. Jméno původního bývalého majitele té vily, té vilky, Jonathan. Takže Jonathanův deník. Létající disk, Dan, Fara. Faraonovi. Který žije někde v poušti na jeho východě. Na jeho východě. Je v jeho východě. South East, východ, takže na jeho východě. Takže Jonathanův deník, dvojtečka. Letající disk dan faraonovi, který žije někde v poušti na jeho východě. Uložím. Liramion 852. I heard today that Relanuk, takže ještě si napíšu radši jméno toho faraona. Jméno. Faraona Relan Ukh.